Čus lidi, vítám vás u nového videa z kanálu Asabík. Opět hrajeme Murder Mystery na Wastelandu. Jako vždycky. Protože nic jiného hrát neumím a natáhnu to na 10 minut. A mí. Mohli bychom příště hrát jinčí minihru, která by se vlezla do těch 10 minut, protože mám jenom určený čas natáčení, tak mi napište do komentářů, co by se vám tak líbilo. Tak. Třeba na jiném serveru, nemusí to být tady, ale muselo by se to vlít do 10 minut. Tady tu mapu, jo. Jo? Ok. Yeah, dinosaurus. Dinosaurus. Jsem pěkný, že jo? Ale nějaký typek. Čau. Nevím, kdo to je, ale okej. Teď něco začne psát, ne? Okej. Tak jdeme skákat parkour. To je dobře, bych chcet odsaď tu. You are innocent. Ok. Půjdeme hledat ty goldy. Nic. Parkour. Jej. Jenom aby jsme zase neumřeli hned. To by bylo trochu hrozné. By se mi nelíbilo. A hlavně žádný goldy tady nejsou. O, typek. Čau. Ne. Jestli mě trefíš, umřeš, chápeš to? Ty jsi idiot. Mám se střelil. Ne, já to nejsem. Nejsem to. Ne. Já to nejsem. Já jenom proskočím, ale jsem si zkazil skok kvůli němu. A tady nejsou. Já budu u toho detektiva, to je také super. A on je dole a těch lidí tady taky hodně. Že já, typku. A já jsem skočil dole. Oh shit. Je to ten sněhovej ten typek. Oh shit, mamo. Hej. WTF? Teď jsem ho trefil. Když to šlo pak přímo vidět, jak to do něho letělo, WTF. Ach jo, tak jdeme další hru, no. Si musím přizvat někoho z tady těch typků, aby se mnou natáčeli. Protože jsem tady tak sám a moji kamarádi nemají zrovna čas. Protože nejsou online na Skypeu. A vodko se nevleze do 10 minut. Rast taky ne a... To asi všechny hry, co by mě tak bavily. CSko taky ne, to ne. To je víc jak na 100%, víc jak 10 minut. Čau. Už to začíná zase. Oh shit, já jsem detektiv. Oh damn son. Damn. Tak jdeme nahoru.
Já chci taky házet ten luk, teda hej, nechoďte sem. To je moje to. Já jsem detektiv. Jsem pomalej. Hej, nechoď sem, jestli... Ty. Run. A to byl blbý nápad tam chodit, když tam jsou 3. Obolt. Yeah. 5 skore, kolik mám skore? 5 za hru, dobré no. Jeden z nich musí mít ten meč. Já musím jenom vědět, kdo to je. Že jo, typku. Jestli budete skákat dolů. A já skačete tam všichni, tam skočte a já budu ten, co vás bude spektovat. Jeden z nich. To bude zase ten Santa, ne? Hej, typku. Běžte nahoru všichni a murder mě nechá být prostě. A já ho pak jenom sestřelím. Kdybych tam se trefil třeba do jednoho a vyhráli bychom. Že by to byl prostě on. Že já, typci. No nedívej se takhle na mě. WTF. Musíme odejít od nich. A furt nás je hodně. Teda nevím, jestli je plný počet nás, ale... Jestli nejdu někoho mrtvého, tak... Budem podezřívat toho, co je nejblíž k němu. Kromě mě. Je gold. Žádnej knife. Tak. Počkej, what the fuck? Či kdo to byl? Ještě musím spektovat tady ty dva. Oh shit. Neměř na mě, lidi, já jsem ten. Mám luk. Ty jsi idiot. To byl ten fialový za ním. No to tak vypadalo, že jo, prostě ten, prostě ho knifel, ne, ten, jakoby ten Alex, že ho trefil. To nic. Jo. Jo, tak tohle by mohlo být z dnešního videa všechno, doufám, že se vám video líbilo, 100% by pomohlo, kdybyste dali odběr, like, nebo nějaký hezký komentář, co byste chtěli za minihru do 10 minut. A s tím se vám loučím, mějte se krásně a čus.